Já vám přeju dobrý odpoledne. My jsme Gabriela a Urza, přijeli jsme z Ježka bez klece a můžeme si tady nějak povídat o sebeřízeném vzdělávání a o Ježkovi. Přičemž celý tohle vystoupení se nahrává, ale zároveň chceme, abyste měli možnost se nás ptát na věci, které potřebujete, aby byly mimo záznam. Takže pokud budete chtít, tak řekněte, že nechcete, aby to bylo zaznamenáno, a na to vystřihneme. Taky se omlouvám za zpoždění, trochu jsme se zasekli na dálnici v Brně. A jako poslední je tady dost špatná akustika, tak bych vás chtěl poprosit, když se budete na něco ptát, mluvte na hlas, protože já tady špatně slyším i sám sebe. Tak. Můžeme ideálně začít tím, že se budete rovnou ptát, a tím se to nějak rozproudí. Vždycky je nejhorší mít první dotaz, tak doufám, že to někdo vykopne. Tak jenom třeba taková spíš praktická. Přijímáte teďka do Ježka bez klece, nebo máte to nějaký pořádník už třeba několik let, potřeba to čekat na první příjem? Jo, aktuální místa nejsou. Takže na našem webu je formulář, kde si můžete zapsat a když si něco uvolní, tak dáváme vědět. Takže do pořádníku. Tak se nebojte. Klidně další dotazy. Já se vás zeptám, to bude teda prezentace nějaké konkrétní školy? Částečně. Jsme ze školy Ježek bez klece, nevím, jestli tu školu znáte. Právě že vůbec. Jo, dobře. Tak pro lidi, kteří vůbec nevědí, tak Gabriela založila školu Ježek bez klece, je v Brně. A tahle beseda je částečně prezentací té školy, ale není to cílem. Cílem je představit sebeřízené vzdělávání a jakým způsobem se lze vzdělávat i jinak, než to známe z klasického školství. Takže ta škola, z které jsme, funguje o hodně jinak než standardní školy, které znáte. A vlastně pracujeme s tím, že každý člověk ví nejlíp sám, jak se vzdělávat, že to ví každý dítě i líp než jeho učitelé, líp než jeho rodiče. A je to vlastně úplně jiný přístup k tomu vzdělávání, kdy normální, nebo jako v úzovkách normální, prostě to, co známe, to standardní vzdělávání, vypadá tak, že máme nějakou pedagogiku, že ten učitel má prostě tam nějaký děti a má je dostat z bodu A do bodu B, kdy bod A je, že třeba to dítě nemá nějaký znalosti nebo dovednosti a bod B je, že je má. Ale ten bod B je nějakým způsobem fixně daný. A pak se to buď může dělat jako čistě drillovým způsobem jako ve škole, nebo se to může dělat v nějakých jako Montessori, kde je to sice jako trochu volnější, ale zároveň pořád je daný ten bod, do kterého se to dítě má dostat. A to, jakým způsobem k dětem přistupujeme my, je, že věříme, že každý to dítě nejlíp zná ten svůj bod, kam se potřebuje dostat a že to za něj nikdo zvenku, nebo zná, že si ho musí najít, každý si ho musí najít, a že to za něj nikdo zvenku nedokáže rozhodnout, takže necháváme ty děti, aby se vzdělávali, jak chtějí, nějak k ničemu je nenutíme, nehodnotíme je a necháváme je být, aby se sami rozvíjeli, stejně jako to je normální do 6 let, nebo prostě teď 5, když je povinná školka, a pak zase, co člověk opustí tu školu, tak každý se vzdělává sám před tím i potom, jenom prostě od těch 5 do těch, já nevím, 15, je nějakým způsobem najednou nucený to dělat jinak, tak my necháváme ten volný průběh jako celoživotně. Možná se můžete ptat, kdo tady třeba ví něco, nebo kdo už slyšel o sebeřízeném vzdělávání, tak něco? Slyšel tady někdo o sebeřízeném vzdělávání? No, vlastně všichni. OK. Já jsem se chtěli, jako kdo poznal, možná jestli otázka, jak to čím. Je pravda, že my předpokládáme, že lidi, co chodí na ty besedy, už nějakým způsobem tušej, což je většinou pravda, i tady to vlastně, jako všichni se přihlásili, tak. Můžu si tady ještě o nějaký dítě teda přijde s něčím, co by chtělo, o čem by se chtělo dozvědět, tak jak k tomu připravit nějaký podklady, nebo poradíte vlastně, jako kde je najde spíš teda?
záleží na tom, čeho se to týká, co bych chtěl dělat. Buď přijde přímo za dospělákem a začne to s ním nějak řešit, anebo se to děje naprosto přirozeně, že někde jsme, na něco se někdo zeptá a tak nějak, jako asi také, když se třeba v rodině a začnete se o něčem bavit. Tak tam je to úplně stejný, s tím, že tam jsou nejrůznější místnosti, kde se to může dít, stejně tak můžeme být venku, kdekoliv a někdy se z jedné otázky může stát to, že z toho vznikne nějaká dlouhodobá lekce, kurz a někdy je to o tom, že si prostě člověk jenom popovídá a stačí mu to. Domluváte se jako celá skupina vlastně na tom, nebo se toho účastní v podstatě vždycky třeba jenom to jedno konkrétní dítě? No tady ty skupiny si myslím, že to se spíš týká lidí na druhém stupni, když se budu mluvit o svých lekcích, já tam jsem na češtinu především, tak děcka začíná zajímat jakože čeština ve smyslu češtiny jako předmětu až spíš na tom druhém stupni a nejpozději v okamžiku, když se rozhodnou připravovat se na přijímací zkoušky, tak se za mnou zastaví a začneme to nějak všechno plánovat. Takže mám tam lekce, které probíhají pravidelně, třeba i několik let a na základě toho se společně domlouváme, co budeme dělat, kdy to budeme dělat a jak to budeme dělat. A když oni se rozhodnou tam se mnou chodit, tak buď v tom pokračujeme, anebo prostě nemusí. Není to o tom, že když se mě přihlásí na lekci, že tam musí chodit pořád. A plus do toho ještě vstupuje třeba i to, že někdo chce menší skupinku, někdo chce větší skupinku, ale větší skupinka třeba vím, poletí maximálně tak 8-9 lidí. No. Plus často to vzdělávání probíhá i mimo ty lekce, kdy vlastně my tam třeba nemáme žádnou lekci na to učit se číst a psát, to se ty děti učí sami. Jako my jim s tím pomůžeme, když chtějí, ale oni si to nějak tak zvládají sami. A je to spíš takový přirozený, jako vlastně s tím dítětem předtím nebo i s dospělým potom, že vlastně taky to nepotřebuje mít nějak úplně nalajnovaný, prostě co se teď bude dělat, ale prostě toho člověka něco zajímá, tak jde, buď si o tom něco zjišťuje, nebo za někým jde. A za náma chodí s různýma věcma, na něco tam ty lekce jsou, na něco tam ty lekce nejsou, takže se za náma můžou přijít prostě pro radu, co potřebuje stejně, tak my za nima, jako ono to není nějak takhle oddělený. A třeba teď jsme byli vlastně na takovým výletě s dětskama, tak tam zase je zajímalo se učit řídit, tak jsme jeli na louku a zkoušeli jsme si rozjíždět auto prostě. Takže jsou různé věci, které prostě můžeme dělat. A není to vlastně ničím moc limitovaný. Prostě co děti chtějí, o co mají zájem, tak to s nima nějak řešíme. Mě napadla otázka, jak velká je vaše škola a kolik třeba dospělých mají děti k dispozici průběžně a jaký v uvozovkách předměty nebo oblasti ty dospělí jako mají, jak byste třeba řekla, nemá tu češtinu na starosti, tak jak ty oblasti pokrývají dospělí, nevím, co třeba mají rádi, co rádi učí. Budova je velká, já nevím, jak bych řekla, velká, jestli to řekla. Počet dětí, těch, co tam chodí, jakože zhruba tak každý den, tak je 50, ostatní jsou vedení v režimu individuálního vzdělávání. A ti, co tam jsou, tak se vlastně rozptýlí všude možně po budově, takže prostoru je tam dost. A dospěláku, já to vždycky říkám blbě, tak asi řekni tam. Dospěláku je asi 15, tak bych řekl. No, ale jakože není tam každý den. Tady. Každý den tak půlka. Přidáme se a prostě je to o tom, že každý si najde toho, koho potřebuje a pak si nějakým způsobem je. Ale jako není to tak, že by byla nějaká třída a teď jakože pravidelně by se tam třeba samozřejmě něco odehrávat. Může to být a nemusí to být. To prostě na těch lidech, jak se domluví. Na procentě máme 50, protože já jsem to teď řekl před dětkou, která se mnou strašně hádala, že 60 a byla se tím úplně jistá, tak si nejsem jistý. Já to hrozně střílím. Jo, dobře. Takže já do toho počítám i gimpláky. Mm-hmm. No nebo jo, to bude to asi teda započítá gimpláky. Jo, takže no. Jakože těch, co, já se to snažím vždycky tak nějak, jakože těch, co tam chodí každý den, aby to je rozdíl, jestli 10 nebo 50, tak jako plus, minus, tak nějak. A vy už máte střední školu? Jo. A jak funguje ta střední škola úplně stejný? Je to úplně stejný, mísí se tam, takže vlastně jsou tam zhruba od 5 do 21 let ty děti, lidi. Vlastně ani
kolikrát nevíme, kdo je na gymplu, kdo na základce, protože jako ty větší budou na gymplu, ty menší na základce, ale vlastně ten přístup je úplně stejný. A oni to taky neřeší, jako oni jsou tam dohromady spolu. Tím, jak nemají třídy, jak nejsou rozdělený podle věku, tak prostě oni neřešejí. A my vlastně taky. Máme i kombinované vzdělávání, ale většinou se to řeší tak, že jsou zapsaní na prezenční a dochází tak, jak chtějí, stejně jako na té základce. Takže to vlastně bylo i zkombinované. No, určitě. Tak si zvolám ještě vrátit do týlo jestli ty docílejí domeny jako oborové rozvezí. Jo, jsme škola zapsaná v rejstříku, takže se řídíme rámcem vzdělávacím programem, který jsme se snažili tak nějak co nejvíc uspůsobit. Takže jdeme podle školního vzdělávacího programu. A s tím právě souvisí i předměty, které tam jsou dané. Rámcový vzdělávací program umožňuje ty předměty všelijak propojit, takže jsme vytvořili asi 5 nebo 6 předmětů, které jsou spojené do jednoho. A vlastně ti lidi, co tam pracují, tak jednak tam jsou proto, protože prostě se chtějí věnovat tady tomuhle druhu vzdělávání a dost pravděpodobně i proto, že je baví ten obor, který se nějakým způsobem věnují. Takže jo, nazýváme to všelijak, můžeme říkat, že máme češtinu, matiku, fyziku, chemii, to je asi celkem jedno, ale tam je asi důležitý to, co se ty lidi chtějí naučit. Třeba když za mnou někdo přijde a řekne, já se chci učit češtinu, tak pro mě takový jakože nekonkrétní. Já potřebuji vědět, co ten člověk chce dělat a na základě toho se potom zjišťuje i tu motivaci, proč to chce dělat. Protože často, když přijdou a popisují spíš ty předměty, než ty konkrétní znalosti a dovednosti, tak je to o tom, že jim třeba okolí říká, že by už měli. Takže ano, dospěláci tam jsou i na nějaký předměty, ale pro mě je to o tom, že tam prostě tak nějak jsme. A myslím, že jsme oborově jako hodně pestrý, máme tam jako muzikanta, matikářky, angličtinářku, němčinářku, prostě jsou tam jako užitá na historii, prostě je tam jako takový ten klasický rozsah, co byste mohlo očekávat. No. Jako kdyby, co ty děti přímo zajímá, že? Jako nevím, jestli tam podnětů dost. Pro mě to asi ani není důležitý, aby to bylo nějak jakože. Pro mě tam třeba podnětů víc, než stíhám zpracovat. Jako jo. Ale když měla přemýšlet nad tím, jestli je tam dost podnětů, tak se to asi zblázním, protože jako to člověk, tak to jiná potřeba podnětů. Jako za mě jo, a když někdo něco potřebuje, tak ty místnosti se uspůsobují, dokupují se nové věci, tady se občas vyhazují, když se podaří, takže všelijak se tam jako tvoří podle toho, co aktuálně potřebujeme. Teď jsem právě na tím jako k čemu? Přemýšlela. Je takhle. Právě, když jsem odpověděla na tohle, jak jsem se pak odmlčela a říkala jsem si, jestli do toho jít nebo ne, tak jsem si říkala, aby se se na to vlastně zeptala. Jako, za mě fakt ty podněty nejsou potřeba, protože jako učení se je život sám a když něco jako budu mít potřebu se učit, tak do toho půjdu. Tak, ale když se budeme bavit o nějakým vybavení, co tam je, tak to se vyvíjelo na základě potřeb těch jednotlivých lidí. Takže jo, je tam knihovna, jsou tam místnosti, kde jsou stoly s židlema, jsou tam 2 místnosti, které se jmenují madvěry, to jsou místnosti uspůsobené jako matematice, fyzice, chemii, tak nějak. Potom tam máme velkou řádírnu, co tam ještě máme? Napovídej. Hudebnu tam máme, kosmeťák tam máme, ano. Ano, tělocvičnu. Rašírny tam jsou. Dvore, rašírny. No, jo, skončila jsem ještě, jo. No, já si ještě myslím, že často, když třeba, já nevím, když jsem si dělal pedagogický minimum a co nás tam učili, tak to bylo jako jak zaujmout ty děti pro tu věc a teď jsou nějaký techniky, přesně jako jak je vést k těm podnětům a podobně, ale vlastně za mě nejlepší tam prostě jako bejt. A ono se to potom děje samo, bez toho, já jako nepřemýšlím, jak zaujmout děcka těma mýma předmětama, ale prostě tím, že sám jsem do toho nějakým způsobem zapálený,
tak se s nima o tom bavím a oni pak přijdou na ty lekce. Ale jako ne, že se s nima o tom jdu bavit, jako teď jedu nalákat na lekce, ale ono to samovolně vyplyne. Úplně krásný příklad, teď mám, jak jsme byli na tom posledním výletě, tak tam byla taková party, já jsem tam otevřel dveře, tam strašný bordel a tam uprostřed toho seděla matikářka a říkala, tam říkala, no a ten součet toho je 360 stupňů a my tam seděli okolo ní a nějaký poslouchali. Takže zjevně je to zajímalo, zjevně s něčím přišli a přišli se jí na to zeptat a i když to bylo vlastně na školním výletě, tak za ní šli a ona jim něco vysvětlovala a stane se to samovolně, aniž přemýšlíme o tom, jako jak teď ty děti nalákat, protože já vlastně jako nechci, aby děti, který to nezajímá, chodili na moje lekce, já tam chci mít ty, který to zajímá a oni často za mnou, nebo vlastně teď na tom stejném výletě mě jako vlastně mě tam ukecali k tomu, abych tam udělal lekci na tom, což jako, že jsme byli i mimo školu a oni, Urzo, pojď, my chceme něco vědět ještě o té vnitřní svobodě. Tak jsme tam měli lekci, kterou jsem vůbec jako neměl připravenou, neplánoval jsem ji a oni mě o to požádali. Takže se to někdy stane takhle a jinak prostě vypíšeme ty lekce a kdo tam chce, tak tam jde. Já asi moc nechápu, můžu to dát nějaký příklad? No vlastně, když budu žádný vší škole, tak budu zasloužit potom se naučit řezat dřevo velkou, tak mu vlastně zajímá, jak je to napadne. Tak jako teoreticky a potom, jestli je tam velký možnost dřevo. Jo, tak je tam dílna. Jo. No. Jak se to děje? Jo, tak třeba dílna tam zrovna je a já nevím, je možný, že někdy přijde někdo a bude to mít pojmenovaný tak, že se chce naučit řezat. Možná jo, ale myslím si, že u nás to spíš vzniká tak, že třeba chci si něco vyrobit. Já nevím, ptačí budku, něco. A teď už tak vím, za kým můžu jít, kde hledat nějaké věci pro to potřebné a kdo mi s tím třeba může pomoct. A takhle to tam vlastně vzniká všechno. Pak je jiná věc, ty přijímačky, kde to jde vlastně kdyby úplně do protikladu. Kde vlastně tam je nějaký požadavek, do kterého já musím dojít a pak se to učí. Ale tady to chci se naučit řezat, chci si něco vytvořit, tak to se děje, že mě něco aktuálně zajímá, nebo že třeba vidím, že někdo něco dělá a já se připojím a tím se taky začnu učit. A ty podněty se tam postupně doplňují. Jo, a často přesně tak, jako, že to většinou motivovaný tím, že to dítě chce něčeho dosáhnout, ne jako, že si řekne, jdu se naučit, ale že chci udělat a ono se to u toho naučí. Takže prostě třeba máme tam jednoho youtubera, který prostě měl nějaký trápení se svým kanálem a byl tam z toho naštvaný a já jsem s ním nějak o tom mluvil a vlastně to nebylo, že mi řekl jako, chci se naučit dělat, já nevím, YouTubeový kanál, ale prostě jsme se bavili o tom, jak to má ve svém kanálu on, jak to mám já a nějakým způsobem tam docházelo k nějakému přenosu informací. Stejně tak ty děti, který jezdili tím autem, si tak asi neřekli, jako chci se naučit řídit, ale prostě zajímalo, Urzo, ty tady máš auto, já ho chci zkusit rozjet, můžu. A vlastně, že jako se to děje na těch konkrétních jako příkladech. No. Já mám konkrétní příklad. Já jsem tady nejstarší, bylo mi to, takový pocit, a mám asi nejstarší možná dítě, ale zajímalo se proto o to, že mému synovi je 14, mají střední školu, ze základní školy je totálně zpruzený, je nadprůměrně inteligentní a je totálně se vymykla úplně všemu. Nechal se dělat kredit, jakoby, takže v základní škole na něj koukají na puka, strašně ho chodí prostě, to se tam učí, je přesvědčený, že to k ničemu nebude potřebovat. Já jsem maminka, která je napůl alternativní, napůl ne, a nikdy jsem neměla peníze na to, abych ho zaplatila alternativní základní školu, protože žiju s oběma synama sama, takže to se proplouvám všelijak možný.
tohle dítě, který vlastně teď působí na své okolí, včetně mě, že je spíš jiný a bez zájmu, ale možná to tak vůbec není, možná je jen zkouzený tu školu a proto já tady jsem. Může takové dítě u vás nějakým způsobem, nebo můžete mi poradit, jestli se tam nějakým způsobem může najít nějaký takový školství nebo realizovat, nebo prostě tam jen tak bude, tak jak je na té základce a prostě až jako a nic. Já jako samozřejmě vím, že neznáte jeho charakter, nebo můžete mi tady dělat psychologický rozbor. Jenom prostě tak jako o tom přemýšlím. No, chceš? No, já bych se spíš snažil na to, aby byl jenom tak, jak je. A jako, kdybych měl takovýhle děcko věšku, tak to všem ho budu podporovat, já aby si dělal, co chce. A pokud je to z mýho pohledu nic, tak nic, ale ono se nikdy není nic. Jakože neviděl jsem tam ještě, jako viděl jsem tam děti, kteří od rána do večera byli na telefonu, nebo se tam od rána do večera honili po chodbách, nebo od rána do večera si tam povídali, ale neviděl jsem tam žádný dítě, který by nedělal nic. Takže oni vždycky něco dělají. A přijde mi, že on ví jako nejlíp, co mu chybí a co potřebuje dělat. A vlastně jako línej a bez zájmu, nevím, co si pod tím představit, protože jsem vlastně asi neviděl ještě dítě, který by byl líný a bez zájmu, podle mě. A čímž pádem jako spíš je to asi o tom nazírání na to. Pokud línej a bez zájmu znamená, že celý den hraje na počítači, tak já vidím člověka, který něco dělá a o něco jeví zájem. Pokud línej a bez zájmu znamená, že celý den někde zevlí s kamarádama, tak vidím člověka, který má zájem o svý kamarády. A vlastně jako to, co se snažím měnit, je spíš ten můj pohled na to, nebo s čím bych pracoval, je ten můj pohled na to, než to jednání toho člověka. Za mě ještě, když se o tom mluvila, tak jakože je bytí a bytí. A já bych asi přemýšlela o tom, jestli by v té škole byl, kdyby tam nemusel být. A on teď nějak se projevuje v té škole, kde prostě má jasně daný, co musí dělat, kdy to musí dělat, jak to musí dělat. Je možný, že tam je na něho naopak třeba hodně podnětů, který musí nějak zpracovávat, okolí, kterým se musí nějak přizpůsobit. A možná, kdyby pak jako přišel k nám, tak by tam možná seděl podobně, ale třeba by se v něm odehrávalo něco úplně jiného. Jako, asi by to nebylo o tom, že když si představujeme vašeho syna, který má teda nálepku nějaký líný, tak možná tam někde sedí a vypíná se, aby nemusel poslouchat už po 150. Pythagorovu větu, ale kdyby si takhle posadil Liškovi, tak by, možná by vypadal úplně stejně, možná ne, ale jde o to, jak by se v tom cítil a jestli by tam chtěl chodit nebo nechtěl. A ono často jako, když přijdou lidi do Liška, tak jako ono tam fakt nevypadá jako klasická škola, takže může to působit, že ti lidi tam jako nějakým způsobem v filozofkách zevolují, ale pro mě tady tohle právě to důležitý, dělat to, co potřebuji. S tím, že k nám ty děcka chodí fakt rádi, jako, že oni prostě my nenutíme tam chodit, oni tam nemusí chodit, přesto tam chodí a spíš štve třeba, když tam nemůžou být. A třeba často slýchám, že nemají rádi víkendy a prázdniny, protože nemůžou do školy a že se vlastně na tu školu těšejí. Takže ve většině škol, kde ty děti nutíme, tak to dítě musí si odtrpět od pondělí do pátku a pak se těší na víkend. A u nás se jako drtivá většina dětí těší od pondělí do pátku a pak je prudí, že je víkend, což už stejně vyřešili tím, že tam pak zůstáváme i na ty víkendy, takže... Co třeba připravila vysokou, když teda fitrují o tom, že je to bojí starý. Já se to nemám představit v takové škole, jo, vedle mě jsem jako... Takhle, měla jsem staršího syna ve Valdovské škole. Neuspěchem tak, že jsem nenašla žádnou následnou školu základní valdorskou, takže šel do klasický protrpělý, bylo to hrozný, ze střední školy utek, tak se propouká nějak, že něco dělá, co ho baví, vlastně k tomu došel, dělá elektrikařinu, aniž by byl elektrikář, protože se tím nedozvěděl, že je v Praze je sám. Ale vlastně cítím jako se špatně v tom, že vím, že ten mladší je ještě víc jako jinde, než ty normální děti. A vlastně já ho v tom nějak nepodporuji, ale nevím, jestli už není pozdě, nebo nevím, co s tím dětem.
Takže a teď on samozřejmě, že takový ten obecný tlak toho okolí, on je hodně chytrý, on je měl vysokou školu a takový. Když by třeba u vás bylo v gymnáziu, je tam příprava na tu vysokou školu nějakou, protože asi nějakou takovou alternativu vysokou školu, nevím, jestli něco takového existuje, nebo rozumíte mi? Rozumím. Možná nemusíte se, ale nevím, prostě nevím, nemám informace. Příprava může být asi na cokoliv, ale když k nám nastupují, tak my se s nimi bavíme hodně o tom, že proč tam vlastně jdou a pro někoho to může být v ten daný okamžik, že chce mít maturitu. Pro někoho to může být, že tam stráví pár let, pár měsíců a nechce jít k maturitě. A za mě je důležitý, aby si to nastavili tak, jakože může a nemusí. A stejně tak i s tou vejškou. Jako představa, že si prváku v nějakých 15 letech řeknu, že no, tak často mi lidi říkají, že jsem hodně inteligentní a že bych měl jít na výšku, tak jenom budu vybírat jako jaký druh školy, tak jako mě to třeba docela děsí. Ale když by prostě ten člověk tam mohl být a jenom prostě přemýšlet o tom, co ho baví a věnovat se tomu, to mi přijde hodně důležitý, že vlastně oni si tam dovolí nezabíjet čas tím, co je nebaví a věnují se tomu, co je baví a zlepšují se v tom. A pak je v pohodě třeba s tím přestat a věnovat se něčemu jinému. A stejně tak i na tom gymplu. Takže jo, ho může v prváku něco zajímat, ale to může být klidně i dozvuk toho, že když byl v nějaké té běžné škole, takže prostě tam dělal, co měl. A jako já jsem třeba taky tak měla, že abych se nezbláznila, tak jako když tam někde sedíte 45 minut, tak prostě snažíte se nějak zabavit. A buď jste někde úplně jinde, anebo se naopak jako snažíte nějak ponořit do toho. A může se stát, že se vám tam něco zalíbí a tomu se nějak věnujete. A okolí na to nějak reaguje a vy se tam přizpůsobujete a pořád to tak roste a roste a roste. Ale kdyby tam tohle nebylo, tak možná byste viděla, já nevím, že sáhne po papíru a bude malovat, možná ne, já nevím. A jakože myslím si, že kdyby byl tam, tak by tam na to ten prostor měl. A možná by si i dovolil pustit to, že musí na věčku. A možná by si tam i postupně začal uvědomovat, že vlastně on je pro sebe důležitý a ne to, co mu říká okolí. Plus se mi líbilo, co jste říkal o tom druhém synovi, že vlastně se nějak protlouk tou školou, bylo to hrozný a teď je stejně elektrikářem a živí ho to, i když na to nemá ten papír. Tak jako vlastně ten Ježek umožňuje dělat tohle bez toho utrpení v té škole, jakože ten člověk tam je, jak potřebuje a sám si zjistí, co chce a pak třeba by nemusel, jako, a je i možný, neříkám, že jo nebo že ne, ale je i možný, že by ho ta škola nezhnusila, takže by si pak třeba ten papír udělal, ne, že bych si myslel, že na tom papíru nějak zvlášť záleží. Děkuju. Já jsem to měl na technologie. A samozřejmě to je častá otázka, ve které já se tam mám jasno, že vystavení technologií způsobuje závislost. A jestli je to možné dojít takového obsahu, který může regulárně uškodit tomu dítěti. Takže otázka z ní, jestli taky na to máte pohled, jestli je to. Za mě jednoduchá to neregulujeme. Neregulujeme, ale zároveň to neznamená, to jsem zrovna dneska jsem četl komentář na YouTube, kde někdo psal, vy vůbec si nepřipouštíte, že technologie způsobují závislost. Já si myslím, že připouštíme, myslím si, že člověk může být závislý na technologiích, myslím si, že může být závislý na spoustě jiných věcí a že řešením toho není toho člověka tomu nevystavovat. Jakože určitě můžou být lidi závislí na telefonu, na počítači, ale oni můžou být závislí i na knížkách, můžou být závislí na práci, můžou být závislí na partnerovi, na drogách, na čemkoliv, na jídle, na jakýkoliv věci, kterou si vlastně jako vezmete kolem sebe, tak ty lidi můžou být závislí. Takže stát se to může, ale asi každý si tím buď potřebuje projít, nebo ne. A je to asi na něm. I když budu mít závislého člověka na čemkoliv, tak já vlastně nemůžu zvenku způsobit, aby nebyl závislej.
protože to je na něm. Takže i když to bude dospělý člověk, a ono to s dítětem bude podle mě úplně stejný, ale i když mám jako dospělý, tak jako nefunguje to člověka prostě říct mu zvenku ty, nebuď závislý a on s tím přestane. Prostě on si musí dojít sám k tomu, jak to potřebuje. Takže když budu mít člověka, který je závislý, já nevím, na hracích automatech, na drogách, na počítači, na telefonu, na partnerovi, tak je jenom na něm, jestli v tom tak bude dál žít, nebo tak nebude žít. A pokud on se rozhodne, že to tak nechce, tak to je ten způsob, jak on může udělat to, aby závislý nebyl. A dokud on sám si neřekne, já to nechci, tak tím, že to budu vlastně jako řešit zvenku, tomu stejně nepomůžu. Plus si myslím, že jako pokud ten člověk má sklon k závislostem a já ho budu od toho jako odrazovat a budu mu to zakazovat, tak bych řekl, že je pak mnohem větší šance, že do toho spadne ještě víc v momentě, kdy já mu to zakazovat nebudu. Mně vlastně se líbilo povídání jednoho bývalého studenta Ježka, který je teď v Liberecký Sudbury, a ten právě říkal, že se dostal do stavu, kdy prostě nebyl schopný odložit ten telefon. A on o tom sám mluví jako hodně dobře, že mu vlastně došlo, že to je blbý a že to takhle nechce, a začal si s tím pracovat. A prošel si s tím, já nevím v jakém věku, ale v nějakém docela nízkém věku, a přijde mi, že jako ten zážitek, jaký to bylo, když nemohl ten telefon odložit, ho vlastně podle mě naučí víc, než když na něm budu stát a budu mu ten telefon brát od ruky a říkat mu, můžeš jenom 2 hodiny denně, protože bych řekl, že to pak v něm bude daleko víc spouštět ten craving a takový to jako, já to potřebuju, protože to nesmím mít. A umím si představit, že když to děcko budu držet jako šíleně dlouho od technologií, takže potom, ono je to i vlastně vidět, když třeba pořádáme nějaký pobyty třeba v Domu svobodného přístavu nebo tak, tak pak často ty děti, kteří mají zakázané technologie, tak jsou pak celý uvytržený, když tam vidí někoho s mobilem, zatímco ty děti, které ty technologie mají normálně k dispozici, tak tam pak jsou a normálně tam pobíhají venku a moc to neřeší, protože je pro ně spíš zajímavý, že jsou někde tady. A úplně stejně je to třeba jako sídlem, že třeba jsou rodiče, kteří svým dětem zakazují, já nevím, cukry, a potom je přesně vidět, že to nebo fast food nebo něco. A pak přesně dítě takovýchhle rodičů často, když potom vidí tu věc a má k ní přístup, tak je jak utržený ze řetězu, zatímco ty, kteří to mají normálně povolení, tak je to pro ně jako normální věc. Řešíme to, aby to někomu jinému nevadilo. Takže řešili se věšku témata, že někomu vadil obsah, který konzumoval někdo jiný a ukazoval to. A vlastně teď to řešíme taky, protože to máme jednoho člověka, který se rád kouká na různý brutální věci. A pak jsou samozřejmě lidi, kteří to nechtějí vidět, a jsou lidi, kteří to chtějí vidět, a to je to, co je důležité. A on třeba je v tomhle tom jako super, že on vždycky, když něco najde, tak on má hodně velkou potřebu to sdílet, takže vždycky přijde za všema, jestli může ukázat to, co teď zrovna, a jsou to fakt jako hnusné věci, to, co teď zrovna na tom internetu objevil. Část lidí řekne, že jo, část lidí řekne, že ne, a on to jako fakt respektuje a necháváme to takhle, a on si v tom jako libuje, takže prostě kouká na vše možné, já nevím, zranění a tak. A vždycky, když mi nadšeně přijde říct, co zase objevil, tak já se na to třeba podívám, protože mě zajímá, co objevil, ale spousta lidí řekne, já tohle to vidět nechci. A on jim to necpe. Maximálně se třeba ještě jednou zeptá, když ho to hodně jako hodně naplňuje. Takže necháváme se každýho koukat, na co potřebuje, a přijde mi, jako spousta lidí může říct, dobře, tak on se kouká na agresivní obsah, tak pak bude agresivní, ale zrovna je zajímavý, že třeba mi vůbec nepřijde nějaký agresivní, že mi prostě, jakože rozhodně jsou tam lidi, kteří by byli mnohem agresivnější a kteří na takovýhle obsah nekoukají,
a i jsou tam lidi, kteří jsou třeba agresivnější a kteří dokonce i nechtějí, aby on jim to ukazoval. Takže jako zrovna tenhle, který na to kouká, tak je dost jako rozhodně bych neřekl, že to v něm vyvolává něco, že by to chtěl napodobovat nebo dělat, spíš prostě na to z nějakého důvodu kouká, ten důvod mě samotného zajímá a třeba ho časem zjistím, když se budu tak pokukovat s ním. Ale nefiltrujeme jim žádným způsobem obsah, protože věříme stejně jako s tím učením, že oni sami vědí, co je pro ně nejlepší. Takže prostě stejně jako mu nenutíme, aby se učil matematiku, tak ho nenutíme na to, aby si nevyhledával nějaký brutální videa na internetu. Místní skupinky sebeřízenců, se kterými se tady potkávám, že nemají ve většině omezované technologie ani v chvíli toho setkání, ani v rodinách. A je to tak, jak říkáte, ne? Prostě berou to úplně jakoukoliv jinou aktivitu, kterou prostě kdykoliv vymění za cokoliv jiného, protože ví, že se k tomu můžou vrátit, když bude potřeba, nebo když budou chtít. A vlastně ten, kdo v tom vidí ten problém, tak jsme většinou my dospělí, protože to je prostě něco lidího. Ale oni jako tablet vezmou na úplně stejný úroveň, jako běhání jako s kamarádama, jako stavebnice, jako cokoliv. Někdo možná ještě napadlo, jak tady zazněla ta otázka, jestli někdo ve škole závislý na technologiích, tak samozřejmě záleží, jak nastavíme tu hranici, že prostě někdo už by to za závislost označil, někdo ne. Ale rozhodně, pokud bychom tu hranici měli dělat, tak rozhodně já bych byl v té první skupině lidí, který už bych za závislý označil. Já si nemyslím, že jsem závislý na technologiích, ale rozhodně si myslím, jako, že v poměru k dětem věšku budu patřit mezi ty, který mají k té závislosti jako nejblíž. Protože třeba pro mě jsou technologie hodně důležitou součástí mýho života, je pro mě hodně důležitý být propojený s lidma, který se mnou v tu chvíli fyzicky nejsou. Navíc jako velký těžiště mojí práce se odehrává jako na internetu. A spoustu věcí z toho čerpám. I to je důvod, proč třeba nahrávám tyhle ty besedy, protože potom mě to dál něco dává. Já to dál sdílím lidem. A jako se mi vlastně, mi se hodně líbí na internetu to, že vlastně je to prostor, kde můžu se inspirovat tím, co dělají ostatní a zároveň tam sám přispívat. Takže prostě mě se líbí sdílet všechno. Všechen můj obsah je právě volně šiřitelný. Líbí se mi, když to lidi používají, když jim to něco dává a zároveň mi k tomu pak dávají zpětnou vazbu a můžu získávat zpětnou vazbu od lidí, který bych prostě osobně nikdy obejít nestihl a ta zpětná vazba mě dál posouvá. Takže třeba já osobně jako trávím určitě s nějakým třeba telefonem nebo počítačem, určitě trávím jako mnoho hodin denně a je to takhle pro mě OK, ale třeba potom, když jsme byli ve tmě a nemohli jsme tam mít žádný přístroj, tak mi to jako nechybělo. Ale a byl jsem s tím jako úplně OK, že prostě nepotřeboval jsem se koukat na telefon nebo na počítač, ale zase když můžu, tak je to pro mě hodně důležitý, takže a myslím si, že závislý nejsem, protože když jsem byl v té tmě, tak mi to tam nějak nechybělo. Ale zároveň bych řekl, že ty děti to jako nevidím tam nějaký dítě, který by to mělo jako víc než já nějak výrazně. Řekl bych, že jako já budu tak v té skupině, která k té závislosti by měla nejblíž. Já si pamatuju na vlastní zážitek, když jsem byl jako malý kluk a většinou mě nechal prostě koukat se na televizi, já jsem tam viděl věci, se kterých jsem se potom bál, byl jsem strach, já jsem z toho větší vůli. A řekl mě to nějaké uvědomění, že pokud budu se starat s lidmi, tak stejně tak jako nedopustím, aby třeba byl alkohol, protože budu věřit, že to blíží, tak ochráním to, aby nekonzumovali věci, které by mohly vyděsit, které by mohly přinést nějaký strach nebo stejně jak jsem to zažil já. Proto jsem na to ptám a ten filtr mi zpátky přijde důležitý. Jo, já když nad tím přemýšlím a jako chtěla bych svým dětem nastavovat filtr, to vlastně nevím, jak bych to dělala, protože mě děsí mnohem víc věcí, než děsí je. A
pro mě je důležitý, aby když se stane, že něco vyděsí nebo prostě něco neví, nechápou, tak aby potom za mnou, nebo ne za mnou, ale aby prostě viděli, za kým přijít a s kým to případně nějakým způsobem sdílet. A pokud by to nebyla živá bytost, tak třeba jak si to zpracovat sami za sebou. Že tam těch cest je spousta. Já chápu, že vás něco ovlivnilo. Já jsem taky viděla spoustu věcí, které mě nějaký ovlivnily a jakože na základě toho už se třeba na některé věci nedívám. Ale jako já bych to třeba nevěděla, jako já, a to je stejný jak s tím učením, jak nevím, co komu nastavit, tak jako já, i kdybych chtěla, tak si vlastně nedokážu představit, kde, u koho, jak by ten filtr měl být. Protože třeba u člověka, který miluje zvířata a má sen, že bude třeba veterinářem, tak to bude úplně jiný, než u člověka, který chce třeba malovat. Třeba Janvin, co? No. Jsou lidi, kteří už od malička pytají myši a dělají na nich pokusy, tak těm asi spousta věcí vadit nebude. A pak jsou lidi, kterým vadí jenom pohled na myši, takže se na to nebudou dívat. Takže jako, já fakt nevím, jak bych to jakože nastavoval. Tak. Já bych tomu měl možná pár věcí. Mně přijde hodně zajímavý to, jak jsi říkala, že tě vlastně těsí víc věcí než tvoje děti, což je vlastně pravda, protože no, ale zase znám třeba případy lidí, kdy jsou rodiče, kteří byli hodně vyděšený a přenesli ten strach na svoje děti a to dítě se s tím vlastně celý život nějakým způsobem jako smiřuje. Mám ve svém okolí hodně blízkého člověka, který má hodně vystrašenou maminku, která ji před vším se snažila ochránit a ona vlastně zjistila, a ona je teď šíleně vystrašená úplně ze všeho na světě, a pak zjistila, že to je vlastně převzatý, protože s ním chodí na nějaký terapie a tak, a zjistila, že to má vlastně převzatý od mamky a že ona si pak vybavuje, že spousty těch věcí se nebála a že vlastně tím, že jí ta máma předtím chránila, tak ona se toho začala bát a že vlastně se to na ní přeneslo ve spoustě věcí a že se spoustu věcí, s kterýma byla v pohodě, tak potom vždycky, když jí mamka říkala prostě jako nechoď venku pod mě, někdo tě tam přepadne a znásilní, tak ona má doteď problém jít venku pod mě třeba. A pamatuje si, že ten problém neměla, jako když byla malá, akorát, že potom jí to ta máma furt říkala a tohle to ji štípila a ona se od té doby toho začala bát. A když mluvíte právě o tom, co jste viděl v té televizi a že se snažíte ochránit od něčeho, aby viděli něco, co třeba nechtějí, já si myslím, že tohle se stejně nedá ochránit, protože třeba tady ten jeden z Ježka, který kouká na ty desný videa a vždycky nabízí všem, aby se podívali taky, tak vlastně jsme byli na lyžách, ne, to byl nějaký jiný výlet, kde jedný spolužačce právě nabídl, že jí ukáže jedno nějaký brutální video a ona řekla, že to chce vidět, pak se na to podívala, ale pak to pro ní bylo hrozný. A bylo to pro ní hodně hrozně hrozný. A já jsem to s ní tam řešil, vlastně jsme spolu nějakou dobu byli, vlastně ty jsi to asi taky byla, nevím. A rozebírali jsme to s ní a nějakým způsobem to s náma sdílela, prostě řešili jsme to, nějak jsme o tom mluvili, ona se časem upokojila a teď třeba ví, že tohle to není něco, co chce vidět. A už vždycky, když on přijde, tak ona řekne, že to vidět prostě nechce. A je to podle mě cenná zkušenost, že prostě jako může něco vidět, co je pro ní hrozný. Ono jí to nějakým způsobem fakt vyděsilo a pak s tím strachem pracuje. Protože já si myslím, že jako to, co bych nechtěl, aby ty děti vyrůstaly ve světě nějakým umělým, kde jako nic nevyděsí, protože v normálním světě nás věci děsí. A to, co je dobrý, se naučit, je s tím nějak pracovat. Takže ona jako chtěla vidět něco, co nevěděla, co bude, i když on říkal, co tam bude, ale ona se neuměla představit, jak hrozný to pro ní bude. Takže on řekl, co tam bude za brutální věc. Ona řekla, tak to chci vidět, pak se na to podívala, pak to tam fakt bylo. Já jsem to teda viděl, tak i mě to překvapilo, že to bylo mnohem horší, než jsem si myslel, že to bude. Ale ona od té doby to má jako zpracovaný s tím způsobem, že prostě říká, já už tohle to nechci. A nemyslím si, že takováhle zkušenost je špatná. Zase, to by mě zajímalo u vás, za prvý, jestli jste o tom s někým mluvil, když jste tam viděl ty věci v té televizi, jestli jste to pak třeba babičce řekl, nebo jestli jste... A souhlasím s tím, že ve chvíli, kdy ten člověk vystavený a zápěti je to komunikovaný, tak se to rozmělní a nevím, jestli to znamená, že pak je
Já třeba přesně si myslím, že hodně často, když člověk něco vidí a teď ho to nějak vyděsí nebo traumatizuje, tak si kolikrát u toho přijde nepatřičně a nepřijde to třeba sdílet. Já nevím, kdybych se v noci díval u babičky na televizi na nějakou krvárnu a pak bych tam viděl něco, co by pro mě bylo hrozný, tak to asi nebudu té babičce říct. Na druhou stranu přesně si umím představit, že tenhle ten týpek z Ježka, co kouká na ty videa, i kdyby to tam bylo zakázané, tak se vsadím, že na ně bude stejně koukat. A dost možná to bude taky ukazovat spolužákům. Ale nebudou tam nastavený ty pravidla, že jenom tomu, kdo chce. A zároveň, když tam uvidí něco, co pro ně bude hrozný, tak za náma asi nepřijdou, protože viděli něco, co je vlastně zakázaný. A teď jako ví, že dělali něco, co neměli dělat a teď je to blbý. A vlastně úplně stejně, vy jste, jako se snažíme těm dětem říkat, jako dobře, tak prostě děláte věci, tak dělejte, my vám k tomu třeba někdy něco řekneme, ale dělejte si, co potřebujete a můžete za náma přijít s tím, jaký to bylo. A když jste vlastně mluvil o tom, že byste třeba stejně jako ty děti budete chránit před chlastem, tak je budete chránit před tou televizí, tak zase prostě děcka prostě začínají někdy chlastat, některý dřív, některý později a často to dělají potají. To, o co my se snažíme, je, aby to nedělali potají a abychom třeba o tom věděli, že se něco takového děje. A přijde mi vlastně jako výrazně lepší stav, když to dítě ví, že ať přijde s násilnýma videama, s pornem, s chlastem, s drogama jinýma, s cigaretou, s čímkoliv, takže já neřeknu, co to děláš, okamžitě s tím přestaň, protože pak to ani nebudu vědět, ale řeknu, hele, tak ty děláš tohle, no, tak a teď záleží, co to je, tak o tom můžeme buď mluvit, nebo něco takového. A vlastně je pro mě asi důležitý, že to dítě ví, že za mnou může přijít, jako to řekne kámošům, takže to řekne i mě a že mu to nebudu zakazovat. Protože v momentě, kdy mu to začnu zakazovat, tak ono si to stejně nějak najde a obstará, protože jako každý dítě se dostane k chlastu, i když by jako teoreticky to nikdo neměl prodat, ale on prodá, anebo mají kamaráda, který jim to koupí. Prostě jako těch cest je spousta a my se snažíme u těchto těch věcí spíš jako bejt, než nebejt. Já jsem se na tohle koukala na něco, co se bylo hrozný, se v životě na takovýto věc koukat nebudu a vlastně nemám omezený, neomezuju obsah nijak, protože doufám jeho inteligenci právě, ale taky se někdy bojím, samozřejmě, že se bojím nějakých tady napadání přes síť a tak občas s ním o tom jako mluvím, ale jak říkáte, s ním jako mluvím o tom, co tam teda vidí nebo tak, ale kratší je, že když se díváme spolu na něco, tak jak jste říkal, že ty děti se leckdy bojí méně věcí, než mě dospělí, tak se třeba dbáme na nějakou detektivku a já dělám to byla mami, to je film. Takže mě to mají třeba něco úplně jinak, než to máme my, protože zase my jsme, nebo já jsem úplně jiná generace, to jsem mám úplně na něco nastavit nějak úplně jinak a on se na to dívá s takovým jako, to tam hraje někdo. Takže ono to takové jiné. Já mám na to samou zkušenost, právě jsem se jako taky hrozně bála u těch lidí, který podle mě jako nebyli úplně strašidelní, ale prostě v jeho chvíli mu to přišlo jako hrozně a přišel mi to hnedka říct nějakým způsobem. Jsme i na YouTube odstranili, což dneska už vidím jako blbost, protože když jsme ho zase zprovoznili, tak samozřejmě na ty videa šel znovu. Jo, jasně. Ale nějak jsme ho teda o tom jako vymluvili a prostě ten strach, ne že bych ho překonal, ale právě si nastavil sám ty hranice, kde kdy vidíš, vidí prostě nějaký obrazek, který se mu nezdá, tak už na to prostě neklikne. Mně některé věci prostě taky přijdou mnohem odpornější, než on je vidí. A což co dokáže jako vystrávit a kolikrát mi jako chce něco říct a to a pak mi říká, mě to budete si radši nedívali. Že jako ty víš, že jako já prostě za některé věci fakt jako mě to přijde příšer. Tak jemu ne, on má z toho radost. Prostě, pak se to ještě postavit lega. Klidně se ptejte, to nevadí, že se ptáte to opakovaně. Od toho tu jsme. Mě zajímá, jak když jako konflikty, které tam vznikají, tak
týká, jestli tam potázky nějakým fyzickým otevným třeba, jak řešíte, jak reagujete. A potom další otázka, kde, jak máte rozhodovací mechanizmy, když je potřeba, když jdete na výlet a třeba se jdete na výlet, jak větší skupiny, které je otázka, jak jednou dětem. Konflikty tam jsou, vznikají tam nejrůznější situace, jo, dochází i k fyzickým různým střetům a je to situace od situace. Někdy stačí, že si to ti lidi vyříkají, někdy si přijdou pro pomoc, někdy prostě někdo kolem něčeho prochází, všimnu si, něco prostě vycítím, tak jako někdy mám potřebu třeba do toho vstoupit, něco říct a někdy prostě ne. Záleží na tom, jakože, jak to probíhá, ale myslím si, že všude, kde je nějaké množství lidí, tak jako je asi otázka času, kdy vznikne nějaký konflikt. Takže prostě dochází tam k tomu a normálně se to řeší a děje se to. Mě to třeba hodně baví, jako, a nejenom ve škole, jako obecně mě prostě baví komunikace s lidma a podobně, takže potom jako když přijdou děcka, oni často chodí sami, že prostě mají s někým, jako neřeknou, mám konflikt a potřebuju mediátora, ale řeknou, sere mě tenhle. A člověk se zeptá, a proč, a už to vlastně jako jede. A jak prostě v normální škole je nějaký ten kolektiv těch dětí, a pak jsou tam ty učitelé, kteří jsou vlastně mimo ten kolektiv. A jsou tam pak takové ty metody, jako jak zjistím šikanu v kolektivu a jak zjistím tohle. My jsme jako součástí toho stejného kolektivu, což znamená, že potom jako tam kolikrát není moc patrno, kdo je jako dítě, kdo je dospělák. A jako ani se to takhle moc vlastně neřeší. Teďka jsme zrovna byli na jednom výletě, kde bylo několik míst k přespávání, nějaký bungalovy, nějaký barák a prostě jsme si každý něco zabírali a bylo to taky promíchané, že tam prostě, jakože to nebylo, že by byla někde učitelská chatka a pak ty, ale že prostě, že je normální, že ty děcka jsou tam jako s náma a to potom, když někdo někomu vadí, tak to zjistím úplně stejně, jako kdybych byl spolužák, že jo. Tak když si představíte, že máte spolužáka, kterýho někdo fakt hrozně sere, tak to slyšíte 10x denně. A u nás, když jste učitel, tak to slyšíte úplně stejně. A potom se k tomu můžete nějak vyjádřit, pokud cítíte tu potřebu. Čili jako řešíme konflikty asi jako v každé společnosti, která by prostě někde fungovala, že vlastně tam není ten rozdíl, že je to škola. Protože vlastně třeba teďkon s Gabrielou řešíme konflikt dvou našich kolegů a řešíme ho úplně stejně jako konflikty dětí, že vlastně v tom není rozdíl, že jsou to prostě normálně nějaký lidi, kteří mají třeba spolu nějaké těžkosti, tak s nimi o tom mluvíme a je to vlastně velice podobné, ať jsou to děti nebo dospělí. Mně přijde, že to řešení se mění podle toho, jako od koho přichází ta potřeba toho řešení. Mm-hmm. Že když jsou ti lidi v tom a chtějí to řešit, tak je to nějaký, nebo když já něco slyším a není mi dobře v tom, co se vám odehrává, tak je to pak zase moje potřeba se třeba o tom s nima bavit. Takže jako, ty cesty toho řešení jsou nejrůznější, je to prostě zase tak, jak když jste doma, tak někdy něco otvírá, někdy ne, někdy dřív nebo později, tak se to jako mění. Vlastně ono hodně záleží, kdo to je, jestli s tím přijde, často s tím lidi přijdou, ale třeba teď si pamatuju zrovna teď o víkendu jsem řešil, že jsou tam dvě kamarádky, které mám hodně rád a oni se spolu jako rozhádali, já jsem viděl, jak se zhádali a i jsem tak jako viděl to nedorozumění, jak každá z nich si myslela, že ta druhá něco a v tu chvíli spolu jako nechtěli mluvit a mě to bylo hodně líto, protože mám obě moc rád. Tak jsem pak vlastně mezi nima chvilku pendloval a vždycky jsem se jedný zeptal, co, a tak jsem to přišel zkázat si druhý, a co, a teď se, a takhle jsem mezi nima jsem takhle, a to byla čistě moje iniciativa, protože mi to bylo prostě líto, protože jsem viděl, že to bylo jako nedorozumění a viděl jsem tam, jak tam lítají ty emoce a teď oni jsou obě dvě taky hodně temperamentní a teď prostě tam každá byla nešťastná stranou a já jsem takhle mezi nima a pak nakonec se to vyřešilo. A je to přesně, že jsem si ani neříkal, jako já jsem učitel, oni jsou žáci a musím je nějak uklidnit, ale prostě ty lidi, který mám tak rád, vidím, že jsou nešťastní, tak prostě tam přirozeně jdu a kdyby to nebyli žáci a byli by to jiný lidi, který mám tak rád, tak vlastně dělám úplně to samý, že já vlastně nerozlišu, jak se bavím se studentama a jak se bavím s jakýmakoliv jinýma lidma.
A že zase třeba ne pro každý svý studenty bych tohle to dělal, že prostě když to budou nějaký lidi, kteří mi nejsou takhle moc blízký, tak bych třeba do toho neměl takový nasazení, nebo by to řešil někdo jiný, nebo tak. To mě právě na tom asi baví nejvíc, že když tam je nějaká představa, jak by to tam mělo vypadat, ale prostě je to tak nějak jako život sám o sobě, tak jako já pak jako taky nemám pocit, že bych měla něco řešit, nebo naopak neřešit. Když jsem dělala na běžné základce, že jo, tak mi řekli, tak ty tady 15 minut máš dohled a tvým úkolem je chodit po chodbě a kontrolovat, jestli jsou zavřený okna, jestli někdo neskáče z lavic dolů a tak. A měla jsem jasně daný, jak to má vypadat. A pak jsem měla podle představ vedení do toho vstupovat a směřovat je do toho. No a pak tam paradoxně mohly vznikat právě konflikty jenom proto, že já jsem vešla do třídy a měla jsem představu o tom, jak to má vypadat, jestli nejsem moc hluční nebo naopak moc potichu, to taky někdy podezřelý, že jo. Tak jsem to vlezla a začala bych tam třeba něco řešit, tak bych naopak mohla třeba něco spustit. Ale takhle, když jako tam jako tak nějak jsme, tak se to řeší tak, jak je potřeba. Jo. Rozhodujeme se konsenzuálně, což znamená, že aby něco prošlo, tak nikdo nesmí být zásadně proti, a aby něco jako neprošlo, tak nikdo nesmí být zásadně pro. Takže vlastně se nějakým způsobem snažíme dohodnout, nebo prostě nestane se tam nic, na čem bychom se všichni nedohodli. Takže všichni, kteří, ne, takhle řekl jsem to špatně, všichni, kteří to zajímá. Takže prostě ten proces rozhodování, jako všechny ostatní, jsou tam nepovinný, takže nemáme věšku jako povinného nic. Procesu rozhodování se účastní, kdo chce, a tak dlouho, jak chce a jako to zajímá. Často se stane, že prostě to někoho zajímat v průběhu přestane, tak se na to vykašle. A vlastně potom teda ty, kteří to zajímá nejvíc, hledají nějakou schodu a nějaké společné řešení, na kterém se shodneme všichni, a pak se to udělá. A když to někomu zpětně přestane vyhovovat, tak to zase otevře a zase to rozporuje a zase to řeší tak dlouho, dokud se nenajde shoda všech. Možná, když se někdo neptá, tak bych tomu procesu řekl, že je delší, než je to jeden z nejdelších způsobů rozhodování, ale zároveň mi přijde to, co se děje v tom času, jako v podstatě nejhodnotnější jako využití toho času, kdy jako dosáhnout té schody trvá díl, než třeba dosáhnout toho, že se rozhodne většinově, ale člověk si přitom jako extrémně moc osvojuje jednak nějakou dovednost komunikovat svoje potřeby a jednak taky vnímat potřeby ostatních. Protože na to, abych došel s někým ke shodě, tak potřebuju nejenom umět říct, co chci, ale taky zavnímat, co chce on. Protože jako, když by se hlasovalo demokraticky a s někým se nebudu shodovat, tak vlastně to, co mě v tu chvíli nejmíň zajímá, je on, ale nejvíc mě zajímají ty nerozhodný lidi, který můžu jako přesvědčit. Takže vlastně, když v demokratickém rozhodování se cílí na ty lidi, který to vlastně nejmíň zajímá, a protože je těžší přesvědčit toho, kdo v tom má ten ostře opačný názor, ale bude mnohem lehčí přesvědčit ty ostatní lidi, udělat něco, aby se dali na moji stranu, a jeho potřeby mě vlastně nemusí vůbec zajímat. V tom konsenzuálním vlastně je to přesně naopak, že mě jako bude celkem naprd získat si mlčící většinu lehce ke svému souhlasu, protože tam stačí ten jeden, který bude proti. Takže to, co musím udělat a to, co se tam běžně děje, je, že ti lidi, kteří jsou tam nejvíc proti sobě, si teda spolu sednou a hledají to řešení. Protože prostě, když já budu něco chtít a někdo to bude extra nechtít, tak už jenom to, že je tam jeden člověk, který to extrémně nechce, tak mě vlastně jedno, kdybych všechny ostatní přesvědčil, jakože řeknu mu, tak jo, Urzo, tak dobře, tak stejně ten jeden, co nechce, to může blokovat. Což znamená, že potom já vlastně se začnu zaměřovat, a děje se to běžně v těch rozhodovacích procesech, že když jsou tam nějaké dvě skupinky, které jsou hlavně proti, tak se typicky začnou spolu bavit. Ti, kdo jsou nejvíc proti, se začnou bavit spolu a vnímat se, protože vnímat toho druhého je cestou k tomu nějakým způsobem naplnit i ty svoje potřeby. Vycházíte z nějakých technik, jak
moderovat? Já jsem teď nerozuměla. Jestli vycházíme z technik, jak to moderovat? Já asi nevycházím, že prostě něco se otevře, nějak se to řeší a jsme tam v tom spolu, no. Takže... Jako nemáme nějaký univerzální prostředek, ale třeba já hodně vycházím, ale ne, zase nejenom ve škole, já sám za sebe si snažím vycházet z nenásilné komunikace, ale není to jako, že by ve škole bylo jako věžku, děláme nenásilnou komunikaci, je to něco, k čemu jsem si došel dávno před věžkem, co mi dává smysl a co se snažím aplikovat, ale jako nejenom věžku, snažím se o to i normálně, když se bavím s lidma. A jako je to něco, co třeba mě dává smysl, ale není tam žádný jako univerzální způsob, jakým bychom řešili ty věci a každý si jede to, co potřebuje. Tam byl dotaz. Já jsem se chtěla zeptat, možná na vás jako zakladatelku, jak dlouho ta škola funguje a co byste řekla, že je vlastně nejtěžší na to, aby fungovalo, jestli je to sehnat kvalitní personál, nebo jestli to těžší sehnat to místo, nebo něco úplně jiného. A ještě bych měla jako dotaz, proč teda takových škol není spousta. Jako vidím, že vznikají různý alternativní školy, je to úplně super, ale asi bude ta cesta docela těžká, tak mě zajímá, jak to vnímáte vy. Tak vznikli jsme v roce 2014 a co mi na tom přišlo nejtěžší, asi ta budova, protože aby škola bych mohla vzniknout, tak musí mít budovu, která odpovídá všechny hygienickým bezpečnostním požadavkům a tak. Protože ono sepsat tu žádost není až tak složitý, případně se tam doplní, co je potřeba, ale potom teda ta budova, aby byla, a pak asi byl pro mě hodně složitý ta srážka s realitou, kdy já jsem měl nějaké představy a myslela jsem, že se chápeme, a úplně jsme se nechápali, a to jednak při jednání třeba s městem, od kterého jsem potřebovala stanovisko, aby škola mohla vzniknout, nebo potom, když jsem vlastně hledala první rodiče a děti, kteří s námi budou, i že najít kolegy, já jsem si říkala, že jo, tak vykopnu myšlenku a on se někdo přidá, on se pořád nikdo nepřidává. Měl pocit, že pořád taky to sama si tam něco vymýšlí. A pak jako, když se tak postupně jako začal zmotňovat, teda že byla budova, pak se to začalo nějak zařizovat, pak přišli nějací první odvážlivci, po roce zase odešli první odpadlíci, takže jako ono pořád se tak měnilo, ujasňovalo. Takže ono jako celý je to samozřejmě složitý. A proč není takových škol víc? Já myslím, že jich je spousta, že je spousta různých druhů škol. A jako jsou i školy, které vypadají tak, jak my. Ale já si nemyslím, že každý chce a potřebuje to, jak to máme my. Že pro mě je důležité, jako, že ať si každý může založit, jakou chce školu a ať ho v tom nikdo neumazuje. Ale že já ani nemám představu, že by měly vznikat další ještě bez klece. Za mě bylo ideální, kdyby vůbec jako nemuseli takhle nějak vznikat a plnit nějaké požadavky. Takže to je asi tak takové. Nevím, jestli se na něco nezapomněl. Jenom jsem teď nepochopila to, že by bylo ideální, kdyby nemuseli Já bych neměla třeba potřebu vůbec tuhle školu zakládat. S celou tu jako administrativou a tak, že by to bylo setkávání dětí a to nebylo. A třeba nebylo, já nevím, co by bylo. Možná by to? Možná, možná. A mě to i souvisí hodně s tím, že je to jakoby škola, ale ono je to normálně jako že život. Prostě tam, když člověk přijde, tak je to normálně jako kde jinde. Když prostě přijdu do jiné školy, tak najednou vidím, že jsem ve škole. A když přijdu do Ježka, tak ta atmosféra je tam podobná, jako když přijdu prostě na setkání s kámošema, nebo tak, že prostě to jako není to vlastně jako to, co známe, když se řekne škola. Že tam není ten předěl mezi školou a tím jiným,
I taky proto s těma dětskama trávíme spoustu času, který oficiálně je mimo školu. A není to jenom jako, že prostě je třeba školní vejlet nebo tak, ale je to, že prostě s nima jako jsme, protože je máme rádi a protože prostě nás napadá, co všechno můžeme podnikat a kolikrát si prostě jako něco prostě uděláme jako akci po škole, o víkendu někdy a je to takový jako organický. Já se možná zeptám v případě dětí na individuální vzdělávání, tak jakým způsobem probíhá nebo neprobíhá, nebo má probíhat přes zkoušení, jestli tam nějak má nějaký jako stanovený procesy prostě na typu dvě návštěvy nebo nenávštěvy, jestli to je třeba i online přes zkoušení. Jo, tak to je. Měly by to být nějaký, že jo, dvakrát přezkoušení dvakrát do roka a my vlastně po domškolácích nechceme nic víc, než jako po těch lidech, co jsou ve škole fyzicky a i naopak. Prostě nechceme tam dělat žádný rozdíly. Za mě je to o tom, že jako je nějak povinná školní docházka a tak se snažíme nějak jako dokládat, že se žáci vzdělávají. Na tom máme nejrůznější způsoby, třeba že rodiče žáků na individuálu vyplní různé tabulky a my potom, když přijde kontrola, tak máme co ukazovat. A když někdo chce přijít, tak přijde a liší se to. Každý to má prostě jinak, někdo chce mluvit, někdo nechce mluvit, ale asi jsem nikdy nezažila, že mi někdo se chtěl nějak nechat testovat, ověřit se to, to se fakt neděje. Ne, tak ono často se říká, že když ti lidi se nebudou testovat, tak jak vlastně budou vědět a že vlastně tím, že my netestujeme, tak je vlastně ochuzujeme o něco a jako nehříkají si moc. A třeba na té střední škole, to funguje jak jakoby postup do dalšího ročníku, nebo tam, protože tam je taky nějaký školní vzdělávací program pro středoškolský studium? Je to vlastně pořád to stejné. Ty lidi tam jsou, nějak něco dělají, něčemu se věnují a pokud teda budou chtít i potom k maturitě, tak tím, že jsme gymnázium, tak je tam i ta státní část, takže tam potom jako je potřeba splnit zase nějakou oficiální stránku toho státní kola a potom zase bude školní kola. A jakože, že bychom si třeba, já nevím, v květnu, v červnu nějak jako uzavírali, hodnotili, my to tam takhle nemáme. Takže musíme vydat hodnocení, vysvědčení dvakrát do roka a jako snažíme se ty povinnosti, které jsou, tak nějakým způsobem jako dodržovat a co nejvíc je přizpůsobovat sobě. Takže musí být vysvědčení, tak jo, ale znám to si říkají děti. A na to státní kolo musí být nějaký dozor z těch jiných škol? Jo, oni se střídají se v těch školách. A to máme povědčí? Uvidíme, my jsme ještě nematurovali, že jo, takže uvidíme. Říkáte, že to je stavčení z klasický státní střední školy, tak na to státní část asi je. No, tak tam je to jasně daný, že co se má, co se nemá. A to školní kolo, tam je to hodně o nás, takže když už teda jako je, tak aby to dávalo co nejvíc smysl těm lidem, kteří se tomu věnují. A to může být zase cokoliv z mého pohledu. Vy jste nám potom vzpomenuli té střední, když teda potom se třeba děti, který vám teda připravují na tu státní část, jak řešíte po případě nějaké jako kdyby přání na doučení určitého tématu a tak dále, máte tam dostat jako kdyby znalostí v rámci vlastně jako kdyby těch učitelů nebo těch průvodců, kteří by vlastně pomohli těm dětem k tomu dosáhnout té znalosti, které potřebují tu státní část jako kdyby. Nebo to se řeší třeba individuálně, nebo máte k tomu jako nějaké vyložení třeba formované nabídky, lekcí, že třeba pokud máte děti zájem o tohle, tak tady je tady, třeba bude tady ve středu lekce na tohle a tohle. Máte to takhle nějak? Já bych to asi jako neřešila úplně tak, jakože ke státní části, ke školním kolu a tak, ale zase, jako kdokoliv může přijít a říct si, že něco potřebuje a často to právě vzniká i z toho, že už probíhají nějaké lekce a jako kdo chce, tak chodí na ty pravidelné lekce a tam se věnuje těm určitým tématům a když to potřebuje nějaký jinak s někým jiným, tak zase jako dá se spousta věcí změnit.
Takže jako nemyslím si, že by to bylo jenom tak potím připravit k, já nevím, k maturitě, ke státní části, ale spíš jako, že když už vím, že chci maturovat, tak asi vím, že mě ta oblast třeba zajímá nebo baví a asi se tomu nějakým způsobem už věnuju a rozvíjím se v tom. Jo, ale jako není to tak, že já když mám lekce češtiny, takže bych si to jakože naplánovala a teď bych jim to předala a řekla si jo, je uzavřeno a měl se příležitost a teď už ne. Prostě to se tak jako všechno mění a ptají se tak, jak potřebují. Pak vlastně teda se rozhodne, že by tu maturitu chtěl, až třeba čeká bude chtít možná i na vysoku, což ještě nějaký úplně neví, ale jaký má tu tendenci, tak samozřejmě by potřeboval asi někoho, s kým si může probrat vlastně, co všechno k tomu bude potřeba. I třeba ve věci, které úplně ho nezajímají, ale prostě pokud to teda chce, tak budou se splnit ty další věci. Toto máte nějaké takové, jako třeba no, to řešíte mezi sebou, anebo tam máte přímo lidi, kteří třeba řeší kariérní, jako kdyby, jak by řekl, kariérní postup toho dítěte, které opravdu už ví, že chce třeba dostat tohle toho. Takhle to tam nemáme nastavený. Mně to přijde hodně podobný, jak když se někdo hlásí ze základky na střední školu. Tak taky prostě, když se začne rozhodovat, na kterou jsi a na kterou střední školu chce jít, tak si začne mapovat, co to je za školu, nebo spíš takhle, chce se třeba něčemu věnovat a najde si tu školu a pak si zjišťuje, co potřebuje pro to, aby se tam dostal. A to je úplně stejný s tou maturitou. A jako za mě je pořád důležitý to, aby to bylo o tom, nejdu dělat jenom něco, jenom aby se něco dělo, ale jakože ideální pro mě, když se jakože něčemu věnuje a z toho vznikají jakože další činnosti a další zájmy. Ale jako pokud je tam někdo, kdo chce jít na vysokou školu, kdo se chce přihlásit k maturitě, tak jako samozřejmě se s tím člověkem o tom bavíme. Ví, co je potřeba, aby to splnil a připravuje se na to, tak jak je potřeba. Tak můžeme dát třeba poslední dotaz nebo dva, kdo si šetřil nakonec, tak teď je ta pravá příležitost. Nemusíme dávat ani žádnej, kdybyste nechtěli. Až nás pozvete. Já bych se možná zeptala, když máte zkušenost třeba s dětma staršíma, který k vám přejdou z klasické školy. A co je jakoby takový největší, ne problém, to asi bych říct, ale jako to s tím se potkáváte prostě nejčastěji s těch dětí. No, já si myslím, že tady u těch starších už právě ten tlak není, protože oni už k nám přicházejí s nějakou zkušeností z jiné školy. Takže v těchto případech bývají často motivováni i ti rodiče, aby to bylo celkově nějak jinak a vědí proč. Ono i to, že ty lidi tam přijímáme, tak jako máme tam několik kritérií, bavíme se o tom, musí jít na návštěvu, vyplnit dotazníky, takže jako hodně se o tom bavíme. A mně přijde, že jako taková asi největší výzva, s čím tam ti lidi přichází, je jakože, jestli to fakt myslíme vážně. Že třeba, jakože, když přijdou na tu návštěvu, oni by tam měli být aspoň týden, aby se to vyzkoušeli, tak jakože ono se tam něco děje. Ale často se děje i to, že ti lidi si říkají, no jo, ale takhle to přece nemůže fungovat pořád, že jo? Protože já nevím, třeba běžná škola, konec školního roku, vrací se knížky, uklízí se třídy a prostě je tam takový ten šrumec. A u nás je v podstatě pořád takový ten šrumec. A ti lidi si jak kdyby musí přijít k tomu, že v tom šrumci si najdou sami sebe a že tam chtějí fungovat. A to si jakože někteří si to jako občas i ověřují a pak je pro ně i těžký jako ustát si to třeba sami před sebou, že přijdou s nějakýma představama a ono to i často říkají ti rodiče, jo, on kdyby mohl dělat, tak bude dělat to a to, ale v té škole nemůže. Ale často ne, často je to úplně o ničem jiným a tak se tam třeba otvírají i témata, že jako to dítě tam jde s ničím, že si může dělat, co chce, ale ten rodič věří tomu, že bude dělat to,
co si myslí, že by měl dělat, protože mu to přece jde. Takže jako, to jsou takový ty jako úvodní výzvy a pak se to třeba prohubuje, anebo tam vůbec není. Plus jako ty děti z těch klasických škol tam přijdou a třeba mají pocit, že si musí naplnit rozvrh, že tam musí chodit na ty lekce. A co třeba s tím, já jsem se jako tam potýkal, že jsem mi vysvětlila, jako nemusíte chodit na lekce, ani na moje lekce nemusíte, jestli vás to nebaví, tak běžte. A jakože teď vážně, že jo, protože když vám řekne učitel v klasické škole, jestli tě to nebaví, tak běž, tak to typicky neznamená tohle. A potom jako třeba se pamatuju, že tam prostě byly zrovna takové dvě kamarádky, co přišly jako z klasické nějaké školy, nebo taky jako i volnější. A první se tak tam hned stali a naplňovali se ten rozvrh a byli celý takový nešťastný z toho. A já říkám, hele, ale jako vy přece nechcete chodit úplně na všechno a mít tam úplně každou hodinu zabranou. A oni, no ale co jiného bychom tady jako dělali, že jo. No a tak přesně jako pár týdnů tam měli naplněný rozvrh, ale pak vlastně zjistili, že chtějí chodit na těch pár věcí, co je zajímá a zbytek času trávit normálně s kamarádem. Vlastně, jak si říká ten Šrumec, mě napadlo, prostě normální fungování Ježka se dá představit jako přestávka v běžné škole, jako, ale bez těch dozorů. Takže vlastně jako přestávka v běžné škole je v podstatě Ježku jako výrazně blíž než hodina v běžné škole. Takže se tomu já mám políbená alternativní, že s tím správně rozumím. Když se dítěti dá dostatečný prostor, tak ať je více věku, tak si přijde na to, co ho zajímá. Jakože já jsem pořád měla tendence, že děti do něčeho směřovat, právě protože máš talent hudební, tak by bylo dobrý, máš talent matematiku, tak by bylo dobrý. Ale když to dítě vlastně nechá dostatečně mu Tak třeba mladší dítě dokáže... Tak bude dělat to, co ho baví, jo. A což je podle mě lepší, než to, když dělá to, na co má talent. Jakože když máte v životě něco, co vás baví a něco, na co máte talent, tak co byste chtěla dělat, čím byste se chtěla živit? Já rozhodně tím, co mě baví, než to, na co mám talent. A tak já jsem předpokládala, že mě baví to, na co mám talent. Což jako, může to tak být, ale ne vždycky to tak může být. Máme spoustu lidí, kteří jsou talentovaní na něco, co je třeba nemusí vlastně jako bavit. A jako já sám to na sobě vidím, já jsem jako hodně talentovaný na třeba programování a matematiku, který mám jako hodně rád a první půlku života jsem se zabýval v podstatě jenom tímhle. A jsem hodně netalentovaný třeba na komunikaci s lidma, ale nakonec jsem zjistil, že ta komunikace s lidma mě baví vlastně víc a tak jsem se první půlku života zajímal víc o stroje než o lidi a druhou půlku života zatím víc o lidi než o stroje a i když mi to jde mnohem hůř, tak mě to mnohem víc naplňuje a baví. Takže vlastně já třeba rozhodně nedělám to, co by se krylo s mým největším talentem, protože ale ono se dá ve všem, i v tom, na co člověk nemá talent, se to dá jako naučit, jenom to jde pomalejc. Takže prostě když jsem se učil programovat, tak jsem vždycky bez jakýkoliv práce a námahy vždycky to chápal prostě rovnou, že prostě jsem to viděl. A tohle to jako takhle nemám, ale vlastně je pro mě lepší dělat spíš to, co mě víc baví, než spíš to, na co jsem víc talentovaný. Ještě jenom k tomu napadá, že za mě jako není potřeba pomáhat někomu hledat to, co ho zajímá, protože podle mě pořád někomu něco zajímá. I to, že sedím a přemýšlím si, nebo já nevím, když půjdete na hřiště, tak tam je to přece hezky vidět, jo. Ale kdekoliv, jako já tady teď sedím a několikrát mi utekly myšlenky někam a zajímal jsem se zase o něco jiného a teď jsem tady a teď se zase zajímám o to, abych vám odpověděl. A to je pořád. A od okamžiku, když se to dítě narodí, tak přece pořád ho něco zajímá, akorát se to někdy úplně nepotkává s tím, jaký mají nároky na to zajímání, to okolí. A pak to vlastně začne narážet. Ale pokud jako by mě fakt zajímalo, co toho člověka zajímá, tak jako se to bude dít a já jediný, co můžu, tak jako když bude chtít, tak ho v tom můžu podpořit. Můžu se s ním o tom bavit, ale jako, jak to udělat? Nabídnout širokou škálu nebo naopak jednu věc, aby se věnoval jedné věci?
Já jsem z toho, že vlastně, ale samozřejmě jsem život prožila v jiném období a vlastně práci, která mě baví a zajímá, jsem našla až teď v 50 letech, což je děsivý a zároveň je to úžasný, protože paráda, jupi, konečně, jo, ale tak právě chtěla bych tomu dítěti nějak jako pomoct, ale vlastně sama nemám zkušenost, protože jsem jí jako nedostala od svých třeba rodičů, jo. Oni mě do něčeho prostě napasovali, já jsem to nějakou dobu dělala, pak jsem dělala něco jiného, co jsem si myslela, že bude dobrý, taky to nebylo ono. Vyzkoušela jsem 9 zaměstnání, než jsem našla práci, která mě prostě baví a naplňuje, skutečně naplňuje, doufám, že už to tak dostane. Takže bych byla moc ráda, kdybych to tomu třeba minimálně, aspoň i když ten starší se lety našel, ale tomu mladšímu mohla nějakým způsobem umožnit. Já myslím, že mu to nejlíp umožní, tedy, že necháte bejt. Myslím, že jo, jako. On říká, mám konec. No, on to ví. Děkuju. Tak jo, tak tím můžeme skončit, pokud není ještě nějaký... Jo. Ještě nějaké takové omezení na studenty, které přijímáte ze státních škol, jako třeba má samé hru, že třeba odebrá se tím případí. Ne, bereme to prostě individuálně. Když je volné místo, tak ti lidi přijdou a tak nějak zjišťujeme, jestli se chceme dělat. A teď vedu maturitní práci v anarchokapitalismu někoho, kdo je podle mě stejně starý jako já. Máte pořádníky na tu střední školu? Zatím ne. Tak můžeme dát, kdyby byl nějaký jeden nejnutnější dotaz, kdyby někdo chtěl ještě jako fakt, aby nepřišel zkrátka a pak už ukončíme. Ale ten nemusí být, to stejně už jsme. Dobrá. Tak v tom případě se mějte krásně a přeju vám hezký večer i život. Děkujeme. Děkujeme.